Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je paní doktorka Soňa Peková. Paní Peková, já vás vítám, hrozně rád vás zase slyším a přeji dobrý večer a doufám, že si zase hezky popovídáme. No, pane Kapale, vážený pane Kapale, vážení posluchači, já jsem moc ráda, že jsem zase s váma a děkuji moc za pozvání. Přeji vám všem krásný večer. A já vám teďka po éteru posílám pomyslnou květinu, protože vám přeju všechno nejlepší, hodně zdravíčka, štěstíčka, pracovních úspěchů i chovatelských úspěchů k vašemu svátku. Takže všechno nejlepší. Děkuji, to je milé. Tak a jdeme tedy dál. Paní doktorko, já jsem se nedávno dočetl, že v Německu uveřejnili statistiky o tom, že po tom očkování covidem se jim zvedla ta křivka úmrtnosti nahoru. Oni to nespojují s tím očkováním, ale je to zajímavé, v tom článku se psalo, že podobně se to děje i v dalších jiných státech. Nemáte o tom nějaké bližší informace? No, je to vlastně hrozně zajímavá věc, protože když se vlastně monitorovalo, kolik je PCR pozitivních, tak každého jednoho, i když se kolem toho jenom otřel ani nevěděl, tak prohlásili za PCR pozitivního a COVID-19 pozitivního. A teď skutečně se ukazuje, že po tom očkování, totiž ono to nejde, ta souvislost není s nástupem nebo trváním jednotlivých vln, ale je to s tím, jak se vlastně začalo očkovat. No a statistika nebo databáze Eurostat, tak tam vlastně ta říká, když se udělá srovnání z lety 2016 až 2019, tak v roce 2022 to nadúmrtí, to znamená víc než je obvykle, tak v Německu hlásí 37% nadúmrtí, ve Francii 25%, v Nizozemí 23%, v Irsku 25% plus minus. Ale zajímavé na tom je, že nikdo to nevyšetřuje, nikoho to nezajímá a mainstream naprostý nezájem, prostě mlčí. Ano. Takže toto se děje a jeden můj velice blízký přítel mi dneska posílal e-mailem, že poslouchal jakýsi pořad, kde vystupovali pánové Primula a Hostomský a trumfovali se navzájem v tom, že jako, tak něco se stalo, no a tak co, bože, no tak věděli jsme, že to nefunguje a věděli jsme, že je to z laboratoře a věděli jsme, že prostě na tom místě v pichu to nezůstává a šíří se to všude po těle, no a jako to, něco se děje, no tak normálně ta úroveň nehoráznosti, která se týká tady této problematiky a tohoto projektu SARS-CoV-2 je vlastně úplně za hranou. A to, co si myslím, že je nutné, prostě je potřeba ještě vyčkat. Já si myslím, že nic se nestane dřív než v roce 2024, protože všechno stojí a padá aspoň v této satanistické, nevím, jak to nazvat, agendě, tak stojí a padá z USA, s tím, jak to bude vypadat v USA. A 2024 mají volby, takže pokud to, co tam teďkom takzvaně vládne, bude do kompostu a přijde tam někdo jiný, kdo může změnit prostě ten kurz, tak můžeme se dožít toho, že konečně budou přijaty žaloby na Fauciho, Barika, Deska a tady ty individua, že teď je těch trestních oznámení připravené ohromné množství, ale prostě není možné to propastírovat těmi soudy. A vlastně teďkom od března 2023 tak běží akorát soud společnosti Ventavia s Pfizerem a Ventavia to byl vlastně dozorní orgán, který kontroloval vlastně, jak se zacházelo, tak prostě jak se sbírali data a tak. A tam našli hromadu nesrovnalostí a hrubé porušení standardních operačních postupů, tak je to vlastně jako, že soud ohledně nějakých jaksi chyb v dokumentaci nebo podobně. A potom tady myslím, že Bobby Kennedy junior, tak se mu podařilo podat něco jako kdyby za cenzuru, ale nikomu se nepodařilo podat nic jménem postižených nebo zemřelých ve spojitosti s podáním C19 vakcíny. Takže pořád je to hrozně prošpikované korupcí a je to všechno svázáno, jeden drží pod krkem druhého a druhý prvního, současně třetího až 25. To je vlastně síť, prostě přes kterou teď nic nepropadne, takže nelze očekávat, že by se něco asi efektivně podařilo dřív než 2024. To ovšem ale vůbec neznamená, že není nutné, je prostě nutné o tom neustále mluvit, opakovat,
sbírat nová data a ti, co jsou postižení vlastně tou vakcínou, tak musí vše nahlásit a trvat na tom, že se to stalo ve spojitosti s tou vakcínou, ale musí prostě přimět toho lékaře, aby jim to uznal a žádat odškodnění od státu, vlastně pořád prostě do toho bušit. A žádné, že tady pánové Primula Hostomský by si přáli, aby tady byla nějaká covidová amnestie. To prostě to se nemůže stát, protože příliš mnoho bylo uděláno a ještě navíc pořád je to tak prolezlé tou lží, že to se nesmí stát nějakou precedentní událostí. Víte, paní doktorko, ona ta justice u nás už vůbec nefunguje podle, o spravedlnosti se nedá mluvit už celá desetiletí, ale ani podle práva, protože a policie nepracuje tak, jak by pracovat má a měla, aspoň podle mne, protože tady řekne učitelka ve škole svůj jiný odlišný názor na konflikt na Ukrajině, je vyhozená ze škole, prohrála soud, pokud ty výpovědi. A dneska jsem se dočetl, že policie zvažuje začít trestní stíhání pro ty její názory o té válce na Ukrajině. A na druhou stranu si vemte, co všechno napovídal ten evoluční biolog Pfleger. Ten tady vykřikoval, takhle ten, to jsem četl, že to je evoluční biolog, jo. Já teda nechápu, nerozumím, co to je, ta biologie buď je, nebo není. Ale pamatujete přece, jak on tady říkal, že když se nebudeme očkovat, takže budou na ulicích velkých měst mrazáky plný mrtvol a já nevím, jo, že se to nestačí ani likvidovat, spalovat a já nevím, co ještě. No to byly poplašné zprávy, protože se nic takového nestalo. A přesto ten člověk vůbec nebyl trestán, vyslýchán, souzen, zkrátka nic. No, protože vlastně i tenkrát, myslím, že jsme si o tom povídali v minulé relaci, že třeba když podali trestní oznámení na pana profesora Hořejšího za to, že vlastně šířil bludné informace, no tak to soud zamítl s tím, že pan profesor Hořejší není na to odborník. Takže vlastně já si myslím, že v tuto chvíli je kontraproduktivní se tím rozčilovat, protože je to bohužel tak, je tady hrozná normalizace, cenzura, ale to není nic, co by tady zůstalo do nekonečna. Já věřím v tom, že se ledy hnou, ale to, co je potřeba, prostě sbírat data, jako normálně pracovat a do šuplíku si to dávat a vyčkat ještě a sbírat, prostě nenechat se ukonejšit a sbírat a já si myslím, že prostě ten rok 2024 bude rozhodující a že se to vytáhne, protože i když byly války a potom se vyspořádávalo se zločinci, tak to nebylo taky hned druhý den po té válce, tak to nějakou dobu trvalo. A i ta válka, ta propaganda a všechno prostě to špatné, tak nějakou dobu trvalo. Takže je potřeba se smířit s tím, že teď je to bohužel neprůchozí. Pokud někdo z nás skončíme ve vězení za svoje řeči, no tak já si myslím, že to bude patřit potom do našich životopisů jako speciální třešnička na dortu, že to je jako, to není nic špatného, ale dobrého. Prostě to patří k této době. A musíme bojovat, nesmíme to vůbec nechat plavat a v žádném případě to nesmíme nechat, jakože to nějak vyšumí nebo tak. Takže žádat, aby bylo uznáno, že ten, kdo je postižen tou vakcínou, tak když je to prostě nějaký mladý člověk a najednou se jeho zdraví zlomí, no tak co bychom, a je to po třetí dávce Pfizeru, tak co by z nás si očekával. Prostě jenom trvat na tom, aby vlastně člověk třeba získal nějaký dokument, že je to v souvislosti s tou vakcínou a takhle to nazbírat a potom všechno se to vezme, dá se to nahromadu a začne teda ten Norimberg 2, protože to se asi bude muset stát a lidé se budou muset s tím nějak vyrovnat prostě. Ty obě dvě strany se budou muset nějakým způsobem, já nemám představu, jak takováhle hrůza, jak se řeší, to ještě jsme nikdy neviděli, ale nějak se to bude muset vyřešit a určitě ne tak, že bychom nad tím mávli rukou, aby jsme řekli, no tak stalo se, nic takového to nemůže být. Ano, to se nesmí nechat. Paní doktorko, teď jsem četl zase informaci, znova říkám, já to čtu jako naprostý laik, že firma Pfizer, ale další farmaceutické firmy, většinou giganty, oznámili, že už připravují nějaké zase očkovací látky proti tomu velmi nebezpečné ptačí chřipce, která třeba v České republice už stála život několik deseti tisíců slepic, protože se vybíjejí celé tisícové chovy.
Já jsem se potom dočetl, že ta ptačí chřipka se jmenuje ptačí, ale na ptáky to nefiguruje, protože já jsem žádného mrtvého ptáka neviděl a bydlíme u lesa, že to jde na ty slepice jenom. Tak jak to vlastně je s tou ptačí chřipkou? No, tak ptačí chřipka je v pořadí třetí kousek, tak první teda byl SARS-CoV-2, další kousek byly ty opičí neštovice a to jsme se teda na to všichni nachystali, protože zase tady média vykřikovala, tady jsem si to našla, že 21.5.2022 to bylo seznam zprávy, co z opičí neštovice se šíří Evropou. První případy hlásí Švýcarsko. No, tak my jsme samozřejmě se tady hned jako postavili do pozoru a všechno jsme objednali, chemikály, udělali jsme mezinárodní hodnocení kvality, aby to bylo všechno v pořádku. A ani jednoho jsme neviděli. No takže nic, takže monkeypox, teda ty opičí neštovice, to se nechytlo, byť jak SARS-CoV-2, tak ten byl předvídán na takzvaném eventu 201, to bylo nějaké cvičení, tam prostě cvičili si, že se stane něco takového, ono se to hned stalo. A monkeypox, tak ten byl zase předvídán na Mnichovské bezpečnostní konferenci v březnu 2021 a podle jejich plánu se měly ty opičí neštovice uvolnit 15. května 2022 a oni se teda uvolnili až 21. května 2022. No, takže to byl monkeypox. Takže SARS je za náma, jako kdyby ty vlny, prostě ten virus, teď běží to prostě zatím. Monkeypox se teda vůbec nechyt, opičí neštovice a teď máme H5N1. Někteří, to je ta ptačí chřipka. Někteří říkají, že to dokonce bude i taková trojí chiméra, H5N1, HIV a SARS-CoV-2. A dokonce už v Americe, jako dnes asi zase budeme zase dost říkat to, co se děje v Americe, protože tady v Česku se člověk nedozví vlastně nic, to tady je všechno obšlápnuto mainstreamem těžce, takže si řekneme, co je prostě v zahraničí a velmi patrně to asi bude i tady, protože my jsme kolonie Ameriky, tak asi to, co je v Americe, to se dá čekat i tady. Takže mainstream v USA už začal reportovat o H5N1, na univerzitě Tufts University v Bostonu, tak tam nějaký profesor se prostě řekl, že je to velice neobvyklé, tady tahle chřipka, že to samozřejmě napadá ty ptáky a ty slepice, no ale samozřejmě, že i savce, jo, že to má velice široký rozsah, jako koho to jako kdyby napadá. Přičemž ptačí chřipka, tak to jsme kdysi jako od jak živa jsme to jako já nevím, pár ptáků za zimu, nějaká labuť nebo nějaká kachna prostě se někde našla, ale nikdy to nebyly žádné jakože epidemie a to vlastně to ničení těch chovů drůbeže, tak to rovněž odpovídá tomu, co se děje vlastně v té Americe, tam to padá ta infrastruktura se hroutí a tam vlastně likvidují tady ty různé chovy jedno za druhým pod nejrůznějšími záminkami. Buď tady ta ptačí chřipka, nebo tam vypukne požár, nebo tam zase to zaplaví voda, nebo něco. Prostě to likvidují. No a tady v Česku prostě nějaké chovy byly zlikvidovány, ale je to na základě nějakého PCR vyšetření, nějakého testu, který vyjde pozitivní. Já asi nechci k tomu prostě už jako to bychom se jenom tady vlastně rozčilili. Takže určitě se nestalo, že by tady zuhřila ptačí chřipka, že by tady likvidovala prostě nějaké chovy. Je už po těch slepičích lockdownech a třeba tady já jsem neslyšela o nikom, že by prostě zaregistroval, že by něco takového se mu doma přihodilo. A takže to si myslím, že jsou to všechno prostě nadhodnocené, nafouklé informace, které dostávají ti úředníci zase od svých nadřízených úředníků, teda z Evropské unie a ta teda asi ze Spojených států, protože evidentně nechci jakože nikoho plašit to vůbec v žádném případě, ale musíme asi brát v potaz tyto informace, protože oni, když vykřikovali, že bude SARS-CoV-2, tak byl. A když vykřikovali, že budou opičí neštovice, tak byly. A teďko už začínají vykřikovat, že bude H5N1, no tak asi můžeme teda zkusit uvažovat, že se to tady může objevit a tak bychom si teda řekli, co k tomu v tuto chvíli máme. Takže ta univerzita Tufts University v Bostonu tak říká, že je to jako velice neobvyklé, že to jde i na savce, aby se už každý začal spravedlivě bát. No a zatím teda jakože zemřel jeden člověk v Kambodži, byla to 11-letá holčička,
ale bylo vyšetřeno, myslím, že 29 jejich kontaktů a ty byly bez potíží. Ale přesto, pozor, jeden člověk v Kambodži, tak jako dávejte si pozor, tady pandemie globální zase se blíží. To, co je zajímavé, je, že vakcíny proti H5N1 už v tuto chvíli vyvíjejí farmaceutické společnosti GlaxoSmithKline, Moderna, to už znáte, Ano. a CLS Pharma, to je francouzská firma. WHO už nakontaktovalo 40 výrobců, nebo nakontraktoval, pardon, 40 výrobců těchto vakcín, aby byl dostatek těch vakcín i pro chudé země, jako je Afrika. No a to, co říká jakási instituce v Americe, která se jmenuje National Wildlife Health Center, tak popisují příznaky H5N1 u těch postižených zvířat. A říkají, že jsou to neurologické příznaky, což je teda zvláštní, protože chřipka neurologické příznaky nemývá. Chřipka typicky udělá takový těžký schvácení, opravdu tam je cytokinová bouře, třeba nebývá u toho rýma, bývá u toho kašel, postihne to prostě epitel horních cest dýchacích, někdy dolní, když to vlastně se spustí na plíce, ale neurologické příznaky u toho nebývají. Takže tady zase jako kdyby možná jako člověk by tam mohl cítit zase nějaký ten laboratorní záměr a k tomu se ještě dostaneme. No, takže popisují ty příznaky. Ataxie, to je taková ta opilecká chůze. Nemůžete, neumíte chodit po rovné čáře, když si rukou chcete šáhnout na nos, tak si vypíchnete oko. Prostě taková, jako kdyby neumíte koordinovat svoji motoriku. Potom tremor, třes, no a křeče, jo, že to jsou vlastně jako, že příznaky tady toho onemocnění, jak to člověk asi má čekat, když se nakazí tou ptačí chřipkou. No a to, co je vlastně jako kdyby poslední zpráva teda zpoza toho oceánu je, že nějaká letecká společnost, nějaký pilot teda reportoval, že je pozoruhodné, jak rozvážejí na letiště ve střední Evropě, na východní pobřeží Ameriky a do Austrálie obrovské množství přípravku, který se jmenuje Peramivir, Rapivab je ten jako jeho název, a je to antivirotikum, které by mělo fungovat právě proti H5N1. A na stránkách drugs.com tak se dají najít nežádoucí účinky tady toho přípravku a ten přípravek, ty jeho nežádoucí účinky velice připomínají obyčejnou chřipku, plus se k tomu přidávají těžké neurologické příznaky, které zahrnují zmatenost, halucinace, osobnostní změny, změněné myšlení, které neovlivníte fakty, prostě budete mu vysvětlovat, že to tak není, a on bude tvrdit, že to tak prostě je, změněné chování, a je to vlastně jako to, jsou jako velice podobné příznaky H5N1. Takže tady se oni vlastně domnívají, tady ti lidé, co o tom teď reportují, že to je zase prostě další bouda tady těch koordinátorů, tady těch aktivit, prostě vypouštění těch všelijakých virů, protože za prvé to musí být něco, co je na životě přímo neohrozí, protože nevypustí něco, na co by oni umřeli. Takže většinou je to dobré, když se to udělá tak, že se udělá, vypustí se třeba nějaký ten virus a nabobtnají se ty hrůzy prostě třeba tím, že se ten virus bude léčit přípravkem, který má stejné nežádoucí účinky jako ta infekce samotná. Takže vlastně potom nebudete vidět, kdo je nemocný, kdo je zdravý. Za sebe nějaký vyfejkovaný prostě PCR test, kterým se to bude testovat. Takže toto je cosi, co já nevím, jestli to nastane či nenastane, ale třeba doktor Redfield, což byl bývalý ředitel CDC, tak teď byl nějaký výslech v kongresu, a on říkal, že teda jako o covidu, teda o SARS-CoV-2 je jasné, že teda je z laboratoře, že v Americe bují gain of function, že tam to není prostě vůbec podchyceno, no a že nelze vyloučit, že skutečně ta H5N1 se objeví, anebo to bude ta trojitá chiméra H5N1, HIV, SARS. Takže i on na to upozorňuje, ale zase víme, že prostě možná má zadání, aby ty lidi vystrašil, aby se na to jako kdyby chystali, protože samozřejmě už se vyvíjejí i vakcíny proti tady té chřipce. Takže lék, vakcíny, to je zase úplně stejný scénář jako s tím SARSem, ale Bill Gates se nechal slyšet, že teda jako i on očekává, že bude další pandemie a že teda ta upoutá daleko větší pozornost než ta pandemie SARS-CoV-2. Takže oni asi se na něco prostě chystají a fakt je, že to, co se tady událo a jak je to všechno, jak je společnost rozložená,
Oni si jedou nějakou linku těch svých řečí o tom, prostě oni mluví o něčem, jako kdyby žili v nějaké jiné paralelní realitě. Oni popisují něco, co vůbec není pravda. Jako tady jsou lidé, co zažili, že jim z rodiny někdo umřel prostě na tu vakcínu, jako viděli, jak to vypadalo. Oni tady říkají prostě nějakou úplně paralelní větev, která nemá s tím absolutní zdočení. Takže oni budou určitě tady všelijak mlžit, no ale nelze vyloučit, že takováhle nějaká věc tady prostě proběhne, ale musíte už dneska vědět, že s největší pravděpodobností jako čísla a tíže, jako kdyby toho procesu, tak bude hodně zase médií vyhnaná až nahoru. Byl to prostě hromada nafalšovaných čísel a informací a podobně. Takže chci, o tom mluvím vlastně teď, proto, že nesmí se nikdo toho vylekat. Jako, když máte normální imunitu, tak prostě ty věci, které jsou jako kdyby laboratorního původu, tak a když nebyly testovány na lidech, no tak to oni jenom můžou předpokládat, jak se to asi bude chovat. A ten SARS-CoV-2 taky neměl tu smrtnost, jak oni předpokládali. Monkeypox, ty opičí neštovice, to se vůbec nechytlo. Jenom nějací homosexuálové, prostě pár případů tady v Česku bylo. No takže tady ta ptačí chřipka, jakože nepříjemné onemocnění, ale zase, když jsou to prostě laboratorní věci, tak to, co v laboratoři vypadá slibně, tak když se to dostane na čerstvý vzduch mimo tu laboratoř, tak častokrát je to jako neživotné nebo málo životné. Takže já bych prostě vůbec jako dopředu se ničeho neobávala, ale to, co bych každého poprosila, aby teďkom se věnoval svému zdraví a není to vůbec žádná jakože tady nějaká nesmyslná, nasládlá věc, ale prostě opravdu ten zdravý životní styl teď je nutný. Prostě abyste měli pořádnou imunitu, abyste byli zdraví, abyste nepíte moc, nekuřte moc, jeste zdravě, zeleninu, vitamín C, vitamíny a tak. A prostě držte se v dobré kondici, že pokud by se tady něco objevilo, tak to je to, co vás potom jako zachrání od nějakých trablů. Víte, paní doktorko, my jsme se už bavili ohledně, když jsme se bavili úplně poprvé o tom SARS-CoV-2, o tom covidu, tak vy jste říkala, že, to je, že tady ty viry jsou snad dříve než lidstvo. A nebylo to nikdy takhle, nikdy to neskákalo. Já se domnívám, že ten virus H5N1, ten tady už byl, já jsem o něm četl asi před 30 lety už něco. Takže ten tady je taky dlouho. Jak je to možné, že najednou teďka zmutuje natolik, že skáče na lidi? No, tak to se stalo od roku 2000 a souvisí to intimně s pokrokem v genovém inženýrství a začaly se prostě vyrábět třeba i H1N1, ta prasečí chřipka, která byla na pomezí 2009-2010, tak to byl laboratorní kmen. Takže jsou to takové pokusy. Prostě je strašně dobrý, pokud bychom si odmysleli to, že tady neustále ti globalisté tlačí nějakou depopulační agendu, tak kdybychom uvažovali pouze s tím, že je to velice dobrý biznis, no tak je úplně nejlepší vyrobit chorobu a potom na tu chorobu vyrobit lék. No a samozřejmě pomocí médií zmasírovat lidi tak, že jsou tak vyděšený, že se bojí vystrčit nos z domova. Možná jste zaregistrovali, běželo takové video, že vlastně jak ten mainstream, jak je prolhaný a jak to vlastně i ti novináři, jak jsou prolhaný a tam ukazovali, já nevím, možná 10-15 případů tam bylo z různých stanic. Bylo to anglicky mluvící, no a opakovali jednu stejnou větu o nějakých dárcích, že si koupíte jeden, dva nebo tři dárky nebo 10 pro sebe, že to je v pořádku k Vánocům. A to byly ty mluvící hlavy, nedá se jim asi nijak jinak říkat těm reportérům v mainstreamu, tak říkali tu samou větu, jenom někdo se to jako zasmál, někdo zamračil a tak, ale to jsou normálně mluvící hlavy, takže oni zase použijí tady ty mluvící hlavy, aby říkali věci, které prostě potřebují, aby běžný člověk jakože měl slyšet, aby se měl začít bát, nebo aby začal prostě se nějak chovat a pokud to bude slyšet stokrát ze všech stran, tak je dost velká šance, že se tak chovat bude. Takže mainstream zase je potřeba si uvědomit, i nadále zůstává tím hnojištěm. A jak jsme si tenkrát říkali, ta zkratka smrad, že sredstva mediálnoj reklamy, dezinformací, tak to je podle mýho, jakože to je dobré si pamatovat, že to je smrad. No a je potřeba prostě chodit do té alternativní scény a tam si ty informace získávat, ale zase prostě vyvažovat to, jako nebaštit to všechno rovnou, jak to přijde, ale zamyslet se vždycky nad tím, co se tam říká.
Víte, ono tady v tom strach je nejúčinnější zbraň. To už věděli válečníci v prehistorických dobách, proto oni taky třeba římské legie začali, když útočili, tak nejdřív šli a tloukli těmi meči do těch štítů, protože ten rytmický hluk spolu s tím pochodem působil velmi depresivně, strach ty nepřátelé dostávali. A oni s tím strachem lidí počítají. Lidi mají strach o život, samozřejmě. Myslíte si, že u toho covidu se jim to hodně povedlo? Tady byli lidi, kteří dokonce nám veřejně na těch diskuzích, my, kteří jsme se nenechali očkovat a měli jsme furt zdravý rozum, tak ty nás dokonce osočovali, že máme na rukou krev, konkrétně o mně to bylo psané, že já mám na rukou krev, když říkám, že se nenechám očkovat. Že díky mně budou umírat lidi, kteří mě uvěří, nebudou se nechávat očkovat. Takže to nesem. Myslím, že toto asi už je jako asi dost jasné a vyřešené, že to byla všechno hloupost. A docela by mě ale zajímalo, jako samozřejmě SARS-CoV-2 to byla premiéra, manipulace davu strachem. To byla premiéra. Já myslím, že jsme nic takového nikdy, jako ani snad lidstvo nezažilo takovouhle věc. Prostě najednou neviditelný nepřítel, že to není ten, kdo buší na ten štít, ale najednou je prostě někdo odnikat se to objeví, jakýsi virus nebo já nevím co, nějaká nanopartikule, která prostě způsobí, že někdo třeba na to umře. Takže to je vlastně nejhorší, jako když nevidím svého nepřítele. Ale bylo to teda jako, že vlastně asi zahřívací kolo, ale docela efektivní. A mě nám zajímá, jestli lidé nadále jsou tak, jestli se nadále budou tak stresovat, jestli oni použijí prostě tady tuhle z toho H5N1, aby ještě co si udělali, protože samozřejmě jako, že ti, co jsou po třetím Pfizeru, tak mají chudinkové tu imunitu tak dole, že i když přijde takováhle nějaká ptačí chřipajzna, nebo třeba tady ta chiméra H5N1, HIV, SARS, no tak asi budou mít prostě problém se s tím vypořádat. Takže fakt je, že ti globalisté, jakože teďkom tak ta chcípající kobyla už strašně kope. To je i dáno tím, co se děje Rusko-Čína, tady Pax Americana prostě umírá a tak a opravdu tako ten svět se mění, takže oni do toho zainvestovali strašně času, peněz, všeho. Takže určitě budou chtít to dotáhnout prostě už jako za každou cenu. Takže asi nás něco bude čekat a možná jste zaregistrovali. Takže jsem zvědavá, jestli lidi se nechají ještě vystresovat, vylekat, jestli ještě se to ještě jednou, jestli se jim to prostě podaří. Já jsem fakt zvědavá, jak to bude vypadat. No ale to, co je vlastně hrozně jako podle mého zajímavá zpráva, když to člověk jako čte mezi řádky, tak se objevilo video, kde Anthony Fauci chodí po nějaké černošské čtvrti a prostě oslovuje tam ty místní obyvatele a říká jim, že by se měli nechat očkovat. V Americe ještě pořád prostě to očkování hrozně jako febrují, že by se měl nechat očkovat a ten černoušek stojí na schodech, Fauci stojí pod schodama, no a černoušek mu říká, že teda nic takového a že nějaké netestované prostě přípravky si nenechá píchnout a podobně a Fauci potom odchází. Ale jak toto číst? Mě to vlastně hrozně zaujalo, protože já i ze své zkušenosti, ještě když jsem pracovala v korporátu, tak když byly nějaké potíže a dokázal to vyřešit nějaký prostě běžný personál, střední nebo tak, no tak samozřejmě ti tam šli a řešili problém. Ale když byl intergalaktický průser nějaký velký, no tak tam nešel žádný střední personál. Tam šli bosové, prostě přestali hrát golf a šli to řešit. A já když vidím Fauciho, jak chodí a oslovuje někoho v černošské čtvrti, tak já nemůžu se ubránit dojmu, že to musí být tak, že on tam teda zcela jistě nešel dobrovolně, protože, nevím, tak Amici nás poučovali, jak se máme chovat k nějakým nepřizpůsobivým menšinám a oni tam skutečně nadále, jako není to úplně vyrovnaná společnost. Takže Fauci je jeden z těch, kdo skutečně jako udržují nevyrovnanou tu společnost, se týče barvy pleti. Takže Fauci šel a přesvědčoval nějakého černocha, prostě aby se nechal vakcinovat a ten ho poslal do háje. Takže Fauci tam nešel dobrovolně, prostě to by nikdy neudělal za normálních okolností, on je takový aristokrát a prostě já jsem ta věda a tak. Takže někdo ho tam poslal, takže poslal ho tam jeho páníček,
My nevíme, kdo je jeho páníček, ještě jsme ho neviděli, ale udělal to podle mýho proto, jak já jsem jako mnohokrát zažila, že když je velký průšvih, tak prostě fakt odložit ty golfové hole a jdou to řešit. Takže já cítím, nebo čtu to mezi řádky, že je velký průšvih, že ti, co tady tlačili tu covidovou agendu, jsou prostě v úzkých a v koncích, protože se opravdu to nepodařilo, to, co chtěli. Takže Fauci normálně takhle poslal do první linie, aby šel něco vyřizovat. Takže na mě to dělá jakože dobrý dojem v tom smyslu, že se jim prostě opravdu nedaří, že jim teče do bod a že končí. Ale rovněž to může znamenat, že ještě zazhuří prostě naposled a řekne, ať chcípnou, prostě nenávidíme ty lidi a tak. A třeba ještě bude tady talent stahá 5-1, protože Amerika o tom jako mocně mluví a mainstream je toho, mainstream se tím plní a i ten Redfield, prostě bývalý ředitel CDC, tak o tom jako kdyby na rovinu mluví a mluví na rovinu i o tom, že v Americe se prostě pořád dělá gain of function a že to bylo, celý ten SARS byl určitě, že to není pochybnost, že byl z laboratoře, tak jako otočili totálně a toto je vlastně ta půda, kterou připravuje případně proto, že když tam je taková anarchie, co se týče gain of function a že to může dělat kdo chce, jak chce, protože i ta zpráva z toho Bostonu, že tam vlastně vyrobili tu chiméru Omikron a SARS a že to pozabíjelo 80% myší a že jak perfektně to bylo efektivní. No tak toto je taková ta půda, která by mohla připravit jako tu pandemii další, že to prostě zas v tom bordelu, který tam je, no tak to odnikať uniklo. No to si myslím, že to může být jako kdyby zatím, proč najednou o tom mluví, že to je z laboratoře. A že to tam mají v nepořádku a že se musí změnit legislativa. Republikáni žádají zákaz gain of function a podobně. Takže já si myslím, že toto jsou, že o tom takhle mluví, tak je to proto, že ukazují, že je to možné, aby se to tady objevilo a tak se to tady objeví třeba. Víte, oni taky narazili v Africe, protože většina afrických států má neblahé zkušenosti s očkováním. Takže to odmítali. Já jsem viděl tehdy, když bylo to velké šílenství, tak jsem viděl video, kde mluvil nějaký prezident nějaké africké země a říkal právě, že u nich se to očkovat nebude, protože tomu nevěřejí. No, ano, protože Bill Gates, ten velký odborník na medicínu a očkování, prostě, který nemá absolutně žádný vzdělání, to je jako to je katastrofa tohle prostě opravdu. No tak samozřejmě, že tam hromada dětí prostě umřelo, nějaké poliovakcíny tam na nich zkoušel, ano, potom tam byly nějaké vakcíny s nějakýma hormonama, aby tam ty ženy nemohly otěhotnět. Jako fakt věci, které skutečně jako s nějakou lidskostí nemají co dočinění, no, takže on je tam známý dobře, stejně jako v Indii, tam je jako velikým oblíbencem v vozovkách, tam myslím, že a v Indii to je tak, že když někdo na něj podá jakože trestní oznámení, tak lidi může podat jakože i jako rozsudek smrti a tak, jako tam v Indii, to je to zajímavé, takže Bill Gates musí asi už potom začít jezdit kanálama, nebo já nevím jak, ale fakt je, že ta Afrika je opatrná. No a ale to, co vlastně ještě je jedna věc, kterou bych ráda zmínila, než půjdem třeba na nějaké jiné téma. Toto H5N1, ještě proč si myslím, že by se to asi objevit mohlo, je i to, že oni potřebují prostě připravit ten svět na takový ten úplně na ten novodobý otrokářský systém. To je ten její globalistický plán, že bude nějaká tenonká šlupička té super smetánky. Potom bude nějaká skupina lidí, kteří budou si ještě jako žít velice dobře a zbytek to bude ten odpad, který bude jenom dělat nějakou práci na ně a podobně. Prostě to budou ty darmošlapové, jak nám říkají, tak to budeme my, prostě ten zbytek. No a to se jim podaří, pokud se jim podaří podepsat takzvaný pandemický zákon Světové zdravotnické organizace a hrozně intenzivně na tom pracují. Ovšem tajně, jako je minimum informací o tom, co se tam vlastně jakože děje a tak. Teďko v březnu měli nějaký zasedání, kde na tom seděli, jak bude vypadat ten text. 7. 9. dubna mají další zasedání a ten finální draft chtějí mít hotový k roku 2024. A musí mít proto nějaký důvod. A ten pandemický zákon by se úplně perfektně hodil, kdyby zrovna před tím rokem 2024 proběhla tady ještě nějaká epizoda H5N1, která zase způsobí zmatky a nevím co, které oni samozřejmě vytvoří, tak budou mít jakože důvod a řeknou, podívejte, tady taková zase věc se stala, zase jsme to nezvládli, tak prostě je nutný ten pandemický zákon, jenomže pandemický zákon není jenom na nějaké infekční choroby nebo podobně, ale cokoliv, může to být prostě nějaká
záplava, tornádo, cokoliv. Když potřebujete lidi nahnat domů, aby nelezli do ulic a nedemonstrovali a neremcali a tak, no tak něco se prostě stane a vy máte ten pandemický zákon, který se dá aplikovat jako na, nemusí to být zrovna nějaký důvod infekčního původu, takže to je strašně silná zbraň a ten pandemický zákon svojí účinností bude mít větší sílu, nebo tou sílou bude silnější než jakákoliv legislativa jakékoliv jiné země a 194 zemí na tom pracuje a hodlá podepsat. Takže 194 členů WHO. Takže vlastně svoje legislativy upozadí a nad tím vším bude tady jakási WHO s Billem Gatesem, který je odborníkem na všechno na světě. A pak vám nařídějí očkování, lockdowny, nevím, nějaké univerzální bazální příjem, protože nebudete moc do práce. Prostě toto je všechno podle mého připraveno na to, aby naskočil tady ty utažený brutální šrouby, ale to se prostě nesmí stát. A i ten svět se teď vyvíjí tak, že se to pravděpodobně nestane. I to, že Fauciho pošlou do černošské kolonie, aby tam něco vyřizoval, jako na mě to udělalo jakože velikánský dojem, protože vím, kdo je Fauci a vím, jaká je tam situace v Americe, jestli se někdo bude dobrovolně pohybovat v černošské kolonii nebo podobně. Prostě nebude, žádný biolog prostě nepůjde. Takže on, když tam takhle jde a prosí, no tak to je, jako v mých očích, to je obrovská zpráva, že ho tam jeho páníček poslal, že když to takhle on celé poslal, pardon za výraz, tak ať to tam nevyžehlit. No, takže, hele, jako, počítejte tak trošičku s tím, že ještě se tady něco bude dít, protože bylo by to v tom jejich grandiózním plánu. Ale věřím tomu, že když máte dobrou imunitu, tak se vás to, nevím, trochu možná nějaké nepříjemnosti, ale že by to nemuselo být nic tak dramatického. A věřím i tomu, že jak se ten svět mění teď vlastně dramaticky před očima, myslím tím tu východní část světa, tak že tady k tomu ani nedojde, že se to prostě vyřeší daleko dřív, protože nikdo nechce, aby tady ve vzduchu se objevovaly nějaké neviditelné partikule, které jeden nikdy neví, co prostě může udělat. Tak toto jsou vlastně jako kdyby teď asi to poslední, co je k tady k těm různým infekcím a pandemiím, jako kdyby známo. Jenomže, paní doktorko, oni neplánují to v podstatě tu devastaci lidského pokolení celosvětově, jenom těmi různými vyrobenými nebo modifikovanými viry, ale oni už dlouhodobě a plánovitě pracují na tom, aby normální potravinové řetězce zničili a nahradili je něčím, co tomu lidstvu bude škodit. Vždyť si to jenom vemte. Nejdřív se vymlátili ovce, protože tam něco bylo. Pak krávy, byl nemoc šílených krav. Pak se vymlátili prasata, pak se vymlátili slepice. Teďka tady v podstatě už nikdo chtějí zákonem v Holandsku chtějí, nebo v Nizozemsku chtějí zakázat masivní chov jatečních zvířat. Ty ekologové a ty zelení šílenci řvou, že hrozně moc prdějí krávy a ničí nám tady zeměkouly. Oni nám chtějí nacpat do toho jídla ty brouky. Já jsem se někde přečetl, že všichni ty brouci mají v sobě ty chitinové složky a ty, že jsou, ty člověk neumí vyloučit, na rozdíl od ptáků, který žerou brouky. A oni se usazujou a můžou potom rozjet rakovinu. Jak to tady je s těmi brouky do toho potraviny? A mě by brouka do jídla nedali. Já radši přestal chodit, my jsme přestali chodit nakupovat do Lidlu, protože jsme se dočetli, že v Lidlu prodávají mouku, ve které už jsou namletý brouci. No, já myslím, že situace je opět potenciálně vážná, ale musíme to brát zatím s humorem. Já jsem se tomu teda pověnovala a dokonce jsem ještě poprosila, můj táta ten celý život dělal chemii a on je v tom jakože opravdu perfektní, takže já jsem ho potom poprosila ještě o analýzu nějakých chemických sloučenin, o kterých se ví, že se prostě u toho hmyzu vyskytují, takže to
perfektně provedl, že je v důchodu a má na to čas a prostě má to hrozně rád, je to takový vědec. No takže já bych vám si dovolila tady říct jako pár věcí, které prostě jsou z literatury a aby člověk o tom věděl. Takže když metamorfuje larva, to znamená to měkké, prostě larva na dospělce, když se mění larva na dospělce, tak ona vlastně musí vytvořit tu externí kutikulu, tu externí zevní kostru, protože oni mají vlastně hmyz má zevní kostru. No a aby to proběhlo rychle, protože to musí proběhnout rychle na sluníčku a za pár, jako kdyby třeba desítek minut, aby ho nesežral nějaký pták nebo něco, tak to je jako strašně rychlej proces. A v tomto procesu se uplatňuje jedna chemikálie, která zkrátkou se jmenuje DOPAL. A je to 3,4-dihydroxyfenylacetaldehyd, který se tvoří DOPAL syntázou, teď je trochu kurzu biochemie, omlouvám se, ale je to hrozně důležité. Takže ten se tvoří DOPAL syntázou z levodopy, což je vlastně neuromediátor, který normálně my používáme, to je i lidský neuromediátor. A při této syntéze tak se uvolňuje, vznikne teda DOPAL a vznikne kromě toho oxid uhličitý, amoniak a H2O2, což je peroxid vodíku. A ten DOPAL a peroxid vodíku jsou hrozně reaktivní a to způsobí, že vlastně ta chitinová kostra strašně rychle stuhne. To je prostě tak vteřinové lepidlo, to je prostě tak strašně reaktivní. Takže na vzduchu rychle vytvoří krustu, jenomže ten problém a vlastně ten aldehyd, ten acetaldehyd, tak ten jako velice reaktivní sloučenina. Nicméně ten problém je v tom, že pod tou krustou je ještě taková, pod tou krustou a tím měkkým tělíčkem toho hmyzu, je ještě taková mezivrstva, která jako kdyby zásobárnou tady celého toho enzymatického procesu, kdyby náhodou se mu někde traumaticky uloup kousíček třeba toho chitinového té kostry, něco by si ulomil, tak musí to rychle dohojit. Takže tam je takové jakože hojivé bojivo, které pořád v něm běží vlastně ta reakce tady toho dopalu a vzniká tam ten peroxid vodíku a ten dopal, ten acetaldehyd, ten 3,4-hydroxyfenylacetaldehyd. Takže když je to rozemletá nějaká hmyzí, nějaký rozemletý hmyz, tak ten zcela jistě obsahuje vlastně ten hotový chitin a to prostě to kroslinkované, prostě to tvrdé, ten krunýř, který má. A ten kromě toho, že by asi mohl být alergogenní jako chytin nebo prostě někde třeba ulpívat, nevím, ale alergogenní by jistě mohl být, tak by měl být jakože inertní, že by neměl nic dělat. Ale to, co je z té živé mezivrstvy, která může dál neustále dát tvořit vlastně tomu té zevní kostře, kdyby ten hmyz se poranil třeba, no tak toto je ta nebezpečná část, která obsahuje vlastně sloučeniny, ten dopal a ten peroxid vodíku, které jsou ten dopal, peroxid vodíku je prostě silné oxidační činidlo a vlastně způsobuje oxidativní stres, likviduje mitochondrie, to je prostě vlastně hrozně nebezpečná věc pro tkáně v nějaké definované koncentraci. A ten dopal, ten je významným neurotoxinem pro dopaminergní neurony. A ty dopaminergní neurony, to jsou neurony, které, když jsou poškozeny, tak vedou k tomu, že pacient má Parkinsonovu chorobu. Parkinsonova choroba je taková ta, se tomu říká hypertonicko-hypokinetický syndrom, že on vlastně ten pacient se nemůže hnout a má klidový třes. A když se chce hnout, tak musí úplně vůlí, silou, veškeré vůle se prostě, aby ten krok udělal. Takže vlastně je to nesmírně omezuje na životě. Ta léčba dneska už je jako kdyby známá, ale fakt je, že ten hmyz v nějaké vysoké dávce má toto riziko, protože obsahuje tu látku, která se jmenuje dopal, což je ten významný neurotoxin pro dopaminergní receptory, dopaminergní neurony. A kromě toho, jak říkal náš rodinný chemik, můj táta, prostě každá látka, která obsahuje benzenové jádro, což ten 3,4-dihydroxyfenylacetaldehyd obsahuje, tak je karcinogenní. Prostě benzenové jádro je karcinogenní. Takže vlastně tyto látky, které se člověku dostanou do střeva, tak buď se můžou dostávat vlastně do krve třeba ten dopal a dělat ty psí kusy s tím, s metabolismem dopaminu a pak člověk může mít opravdu nějaké neurologické příznaky a problémy. A rovněž je tam riziko, jako kdyby karcinogeneze z té sloučeniny, která má benzenové jádro.
No a chytin teda je samozřejmě možným alergenem, protože korýši třeba, tak to je známý alergen. Takže toto je jako kdyby situace, samozřejmě, když někdo žije v Číně, ve Vietnamu, tak když jsem byla ve Vietnamu, tak jsem si dala smažené cvrčky, to bylo krutně dobré, ale tak jsem si jich dala, já nevím, 5 kousků, jen to jako ochutnat. A to je všechno, to je prostě jako když si dáte pár bramburků, nebo já nevím, když se nepřejíte, prostě nesníte 10 pytlíků bramburků nebo tak, ale jakmile vám někdo začne toto kontinuálně přidávat do potravy, a my za prvé na to tady geograficky nejsme vůbec stavěný, a za druhé i to, jako to není majoritní, vlastně to není majoritní složka potravy ani těch asijských lidí, no tak to k ničemu dobrému nepovede. No a Evropská unie tady uzákonila Ano. v prováděcím nařízení komise 2023/5 ze dne 3. ledna 2023, že vlastně může se do potravin přidávat cvrček domácí, Acheta domesticus, potom se tam může přidávat saranče stěhovavá, locusta migratoria, potevník stájový, Alphytobius diaperinus, cvrček domácí, Nemobius sylvestris, no a ten potevník moučný, Tenebrio molitor. Tak toto už schválili, že se to může prostě přidávat. A když to bude upečené, uvařené, prostě, že to jako projde vysokou teplotou, tak asi ty reaktivní, ten peroxid vodíku zcela jistě prostě bude pryč, i ten acetaldehyd prostě nějak doreaguje, ale pořád tam to benzenové jádro zůstává, takže ten karcinogenní potenciál tam skutečně zůstává. Takže Evropská unie rovněž říká, že na každé potravině to musí být jasně deklarováno, že to tam je. No, ale já si nejsem úplně tak jistá, že to tam vždy bude deklarováno, protože jak vy to zjistíte, že to tam je. No a já jsem se teda rozhodla, že to zjistím, jak to tam je. A tak jsem tady poseděla chvilku nad databázemi genů těch brouků a vytáhla jsem prostě sekvence, oni jsou známé, prostě kusy jako genomů těch brouků, a našla jsem ty oblasti, které jsou unikátní pro saranče, potemníka, cvrčka, a ještě švába jsem tam prostě přidala. A udělala jsem, to je hrozně hezké, prostě takový kvantitativní test pro real-time PCR, něco jak se dělaly ty SARSy, a hledal se ten virus pomocí nějaké genetické abnorm, prostě něčeho, jako co ho definuje. No tak já jsem udělala vlastně test, že to pomocí genetických markerů, jako nějakých sekvencí, jsou to nějaké geny z mitochondrií, tak přesně se dá zdetekovat saranče, potemník, cvrček, lesní, domácí a já nevím prostě co. A ještě kvantitativně. Takže když vlastně člověk by si vzal, já nevím, chtěl by vědět, jestli ta mouka, kterou kupuje a peče z toho chleba, jestli náhodou mu to tam někdo nepřidal, no tak se to dá vlastně strašně jednoduše zjistit, že pokud tam někdo namele cvrčka, no tak já tam vidím DNA cvrčka. No a umím to krásně zkvantifikovat, takže teď, čím se tady bavíme v laboratoři, jak je jaro, tak lezou ti brouci ven, tak vždycky přinesu tady laborance nějakou něco, tak Jakou na hledání se potvoru. to jmenuje, a tady žížalu jsme dělali a nějaké, vlastně co leze ze země, tak protože potřebuje nějaké negativní kontrol, že to opravdu chytá jenom to, co to chytat má, což jako je to velice specifické, není to žádný problém, ale tady sbíráme mol jsme našli a kobylku nějakou a prostě je to jakože srandovní laboratorní práce. No takže toto tak jakože na rozveselení. Prostě kdyby, já totiž jako fakt už dneska nevěřím tomu, že i když to tam bude napsané, tak asi to tam prostě bude. Ale rovněž nevím, jestli napíšou, jaká proporce toho je. No a tak já si myslím, že důležitá je ta proporce, kolik tam toho prostě je. No a věřím, že častokrát se člověk jako nedoví, že to tam je. No tak když Přesně budu tak. chtít vědět, že nějaký, já nevím, chleba odněkať to má či nemá, no tak vezmu kousek chleba, vyizoluji z toho DNA a hledám pomocí sond na tady jednotlivé ty brouky, jestli to tam je nebo není. To je vlastně hrozně jednoduchý způsob detekce DNA těch. Pro vás, ale pro nás, pro běžné občany, tak je to v podstatě nezjistitelné. Já jsem právě o tom hovořím, protože jsem dostal od jedné naší posluchačky fotku se svědčeninou právě z mouky z Lidlu, kde tam bylo právě poznamenáno malinkými písmeny, že to člověk, starší člověk ani s brejlema, a to by musel mít lupu. Že tam právě jsou nějaký tyhle, to tam bylo ještě v označení úplně nějak specificky, že tam nebylo napsané brouky, ale bylo to nějak specificky označený. Takže normální běžný člověk to ani nepozná. No a já, když jsem se tohleto ten mail viděl, tak jsem říkal, tak já už do Lidlu chodit nebudu. No,
No, tak já se prostě se k tomu postavila tak, že když mě bude zajímat jako nějaká potravina, že nevím, jako myslím si, že když to budou věci jako od nějakých drobných výrobců a tak, tak oni přeci jenom budou si chtít udržet jako tu klientelu, pro kterou pracují a vědí, odkaď mají tu mouku nebo prostě co to je, ale myslím si, že jsem zcela zanevřela na takové ty různé toustové chleby, které se vyrábějí někde na nějakém běžícím páse a já nevím, z nějakých směsí předpřipravených a tak, protože to já nevím, co v tom je. Prostě je to opravdu hrozné, že člověk, jako, já si myslím, že potřeba vydržet ještě nevím, rok a dva, že toto se musí zlomit, protože to je za hranou jakékoliv absurdnosti takovéhle věci. Oni si dělají, co chtějí. No a takže já když prostě, kdyby někdo z vás chtěl, tak hrozně rádi to pro vás uděláme, to je opravdu jako minimální námaha, tady se spustí nějaká PCR reakce a ta krásně jako vlastně zjistí, zdali to tam je, ještě kolik tam toho je v procentech, protože třeba takový, když se to kvantifikuje, tak ten jako 100% se vezme DNA izolovaná z toho daného brouka, no a potom uvidím, kolik, jako kalibrační křivka, jako v chemii, jak si pamatujete, neznámá koncentrace z kalibrační křivky se odečte, takže to je vlastně hrozně jednoduché. Takže aspoň tímhle způsobem by člověk jako zkusil si to nějak vyzjistit, ale no, ale hele, Itálie, Maďarsko řekli nic takového. Jděte nám k šípku stají s nějakýma broukama, prostě vidle. To je všechno jenom o té vládě. To je Ale všechno jenom o té vládě, jestli to umožní nebo neumožní. Takže to, co tam teďkom sedí, to umožňuje. A to prostě, to, co tam teďkom sedí, musí pryč. To jsou prostě škůdci ano, normálně. jsou to skluci, ono v podstatě, ale oni poslouchají přesně, co jim Brusel řekne. A když se tohleto připravovalo, tak jsme byli v předsednictví Evropské unie. No a aby se ozval pan premiér Fiala jako předseda té Evropské unie v těch půl roku, že s tím nesouhlasí, no to ani náhodou. To se musel ozvat Orbán a musel se ozvat Italové, že jo? Ale my u nás, my jsme to odsouhlasili, no protože to schválila Evropská unie, ty brouky zařadila do schváleného potravinového řetězce. No, ale možná to, co, jako to je katastrofa tohle, to je smutný, to je, já nevím, jak to nazvat. Ale to aspoň prostě, aby člověk trošku viděl, jak má v tom navigovat. Takže ty škodlivé látky, které jsou potenciálně v tom hmyze, a já tam považuji za to nejškodlivější, asi ty silně reaktivní sloučení, ten acetaldehyd, ten peroxid vodíku, který tam prostě může vznikat, tak toto se najde, když ten brouk je prostě třeba jenom semletej a není tepelně zpracovaný. Takže když jsou to nějaké, viděla jsem, že se může, ta Evropská unie má tu směrnici, tak tam je, že třeba mysli tyčinky, tak myslím, že mysli tyčinky se tepelně nějak příliš neupravují, protože tam je ovoce a podobně a tam to rovněž jako do toho přidávají, nebo čokolády, takovéhle věci. Takže když to projde jenom nízkou teplotou, tak bych se obávala, že opravdu tam prostě věci, které neprojdou pořádným varem a pečením, tak bych se obávala, že se tam můžou jako vyskytovat tady tyhle ty látky a to, abych z toho měla nějaký třes nebo prostě nějaký neurologický trable. Do toho přijde H5N1, která se má tady prezentovat nějakýma neurologickýma trablema. Na to bude lék Peramivir, kterého nežádoucí účinky jsou neurologické trable, no tak to já už nevím prostě, proč to berou z tolika stran, jo, aby zdebilizovali lidi. Takže prostě nejeste věci, které nejsou tepelně upravené, když máte podezření, že by se tam takováhle věc mohla vyskytovat. Budou to hlavně prostě ve velkých výrobách vyráběné věci. Ano, hodně se uvažovalo o tom, nebo aspoň jsem četl názory, že hodně se používají tyhle ty. Já tomu říkám hmyzí mouky, jsou smíchaný s normálními obilnou moukou, tak se to používá do chleba, do pečiva, ale především do chleba, takže Sonja už 3 roky nekupuje chleba, peče si ho tady sama. Jasně, a každý, ať si doma pěstuje kvásek, to je, No jestli ano, víte, kvásek je skvásek, takové ano. vlastně zvířátko, tam je zoologická zahrada jako všelijakých prostě bakterií a plísníček a to dává tu dobrou chuť chlebu. Hele, vrátíme se zase prostě ke svým kořenům. Přesně O, tak, krátíme oni se ke na svým nás, hele, kořenům. kdo na koho vyzraje, to jsem zvědavá nakonec. Jinak s tím kváskem máte, paní doktorko, pravdu, Sonja se ta s tím úplně ze začátku před těmi 3 lety žila, protože to je úžasné, jak ten kvásek funguje, takže my dneska vůbec nepoužívá k tomu výrobě
nějaký droždí nebo něco takového dělá. Všechno si to dělá sama doma. A ten No, chleba, jasně. No, pardon. ten je dobrý, opravdu. No a kvásek, on ještě je vlastně ta práce s ním je taková láskyplná. On ho musíte takzvaně přikrmovat, to je opravdu jako zvířátko. Takzvaně Ano, ho ano. přikrmujete pravidelně jednou za 2 až 3 dny nějakou moukou a trošku vody mu dáte, on musí pustit ty bublinky a tak. No. A já teďkom taky pěstuju kvásek a první mě umřel. Jo. To, já jsem takový jako, že zvěromil a všechna zvířata, o které se starám, tak to je jenom kvete mě pod rukama. A toto zvířátko mě teda umřelo, tak jsem dostala další alik od kvásku a doufám, že už to dopadne lépe. No, já věřím, že jo, protože říkám, my tady máme pořád takový všelijaký týd, takže ten kvásek máme furt. A abych vám přiznal, tak už na ten kupovaný chleba nehledě na cenu. Já když jsem byl, my chodíme, když už nakupovat, tak dobili, tak tam jsem viděl kváskový ručně dělaný chleba. Paní doktorko, stojí 1,5 kila toho chleba, stojí asi 89 korun. No, To je a pane strašný. Karlo, já vidím, že 4 minuty, než začnou písničky, ale já mám ještě jednu takovou polopříhodu, kterou bych ještě Povídejte. chtěla lidem sdělit, než jak vlastně, můžu to ještě, já to stihnu asi za ty 3 minuty už teďka. Stihněte, povídejte. Jo, no tak jak vlastně člověk neví, co v těch výrobcích se vyskytuje, prostě spoléhá na to, že ten výrobce to tam deklaruje. Tak než jsem vlastně dělala tady ten test na ty šváby, saranče a prostě tady ty věci, tak před pár lety jsem dostala zadání, abych vyrobila test na detekci nedovolených příměsí masa v deklarovaném mase. Takže když to byla třeba husí paštika, tak zdali skutečně ta paštika husí, nebo je v tom nějaká příměs vepřového nedeklarovaným způsobem. No tak zase jsem podle mitochondriální DNA našla sekvence, které jsou specifické pro husu, krávu, kuře, nevím co. A z legrace jsem udělala ještě i pro myš a krysu. No a dostala jsem takovou sbírku různých potravin, a byly to párky, šunka, tady ty všechny paštiky a tak. A potom tam byly takový super levný salámy typu gotthard a takový ten mletej, jemnej. No a tak fakt je, že ty potraviny dost často jsou falšované. A když je napsáno, že je to husí, tak to není teda čistě husí, ale je tam lecos. A není to nikde napsáno na tom obalu. A když jsou to super levné tady ty salámy, tak bohužel tak byla tam i jistá proporce detekovaná tím systémem pro myš a krysu. Tak abyste, mně to prostě jakože přišlo docela vtipné a nepřekvapilo mě to, protože když se říkal, že když chodili na ty brigády, tak vždycky nejdřív zabouchali na ten kotel a to, co uteklo, uteklo, co neuteklo, neuteklo. A tady tyhle ty věci. Prostě dá se v těch potravinách vidět leccos, pokud jsou levné a Bůh ví, jakého původu, tak ať vás nepřekvapí vůbec nic. Takže to, že tam může být i nějaký potemník a něco, no tak když tam může být prostě myší nebo krysí DNA, tak tam asi může být cokoliv. To bychom si ale museli, opravdu paní doktorko, pěstovat úplně všechno doma sami. Chovat veškerý dobytek, veškerý zvířecstvo. A to zase se jim nelíbí, protože se jim nelíbí i to, že si lidi doma vypěstují semínek další generaci rostlin pro kuchyň. Tehdy Monsanto se přece hodně snažilo, aby se zakázaly tyhle ty negeneticky upravené semínka. Jo, takže snaží se opravdu nás ovládat ze všech stran života. Ale my to musíme vyvzdorovat, to prostě to Musíme, není jiná cesta. přesně tak, musíme se proti tomu postavit. Bude to bolet, bude to dlouho trvat ještě, ale jak říká pan historik Vondruška, takových neštěstí tady už naše země zažila hodně a vždycky jsme to přežili, vždycky jsme se vzpamatovali, vždycky se to otočilo k dobrému. Takže já tady tvrdím, že pokud se rozpadne kvůli čemukoliv Evropská unie, pak bude dobře. Jo, Evropská unie stejně jako NATO dle mého jsou politické mrtvoly. To je jenom otázkou času. Času. Ale to dopadne nakonec dobře. A to jako člověk potřebuje mít jenom informace, aby nebyl něčím jako nějak jako velice překvapen. Takže snad i dneska jsme tady podali pár nějakých věcí, aby člověk si trošku dal představu, co možná bude, možná nebude, ale aby nebyl překvapen. Tak teď pár je čas na ty písničky, paní doktorko. A vy, vážení přátelé, můžete na paní doktorku Pekovou, Soňu Pekovou, dnešního slavenkyni,
psát SMSky dotazy na 731 720 756 a od čtvrt na 9 i volat přímo do vysílání. Paní doktorko, zůstaňte prosím připojená a ve čtvrt na 9 se zase rád s vámi uslyším. Jo, budu se těšit, děkuji. Máme po přestávce a já volám paní doktorku Soňu Pekovou, slyšíme se? Ano, ano, a na značce, jako vždy. Takže děkuju a ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer a dobrý večer všem. Tak podíváme se, kolik máme tady otázek, takže jsou tady, takže se do nich hned dáme. Dobrý den, nenapadlo vás sestavit vědecký tým s vědci a doktory, kteří se za covidu jasně postavili proti? Sám voják v poli toho moc nezmůže, ale jako tým byste mohli sestavit vědeckou zprávu na vědeckých základech. Dovedu si představit, že by vám lidi na tuto činnost dobrovolně přispívali na veřejný účet tak, jak to má třeba Svobodné rádio, píše posluchač Jiří. No, vážený pane Jiří, kdyby se ta věc netýkala covidu a tady této celé šaškárny v uvozovkách kolem, tak asi by to bylo možné, že by se dal postavit vědecký tým na úplně jakékoliv téma. Ale já teda z mé zkušenosti můžu říct, že třeba už já nevím, druhým rokem a snad už je to teď konečně ve finále, protože už se zdá, že karta se obrací a že už se jako přiznali k tomu, že třeba ty PCR testy byly nepřesné a podobně. Prostě po dvou letech tahanic se nám konečně asi už podaří, aby nám opublikovali z autory z Německa, z Belgie společný článek na téma, že vlastně ty PCR testy, které se používaly, byly prostě nesprávné, ta metodologie byla nesprávná. Já jsem tam rovněž dala všechny informace o tom, jaké vlny byly tady u nás na podzim, že byly geneticky odlišné a geneticky nezávislé, takže až teď konečně je to možné to opublikovat a stejně ještě pořád není možné to opublikovat v jakémkoliv mainstreamovém žurnálu. Ta cenzura je, tak ta byla 100% a teďkom je možná 90, nebo já nevím, ještě je hrozně, je to téměř neprůstřelné, takže vlastně možná jste zaregistroval, pan doktor Rainer Filmich dělal před nějakou dobou, já jsem tam taky vypovídala, jmenovalo se to Velká porota, ano. A tam bylo množství lidí vlastně z celého světa, z laboratoří, klinikové, pacienti poškození a podobně, tak to všechno se vlastně udělalo, ale ani jemu se nedaří to protlačit, protože ještě pořád není ta vůle, oni ještě pořád tady předstírají, že se nic nestalo a ještě pořád se ty vakcíny tlačí, aby si to lidi nechali podat a hlavně ty různé posilovat dávky a podobně, takže pořád je to, já nevím, ono to jde po takových nějakých jako dvou liniích, ta realita, to je to, co vidíme, že je to vlastně celé v rozpadu, v rozkladu a co hrozného se stalo a oni si žijí v nějakém svém vybájeném světě, kdy předstírají, že se nestalo vůbec nic a proto nechtějí vůbec ani přijmout vlastně žádné informace z té protistrany, takže děkuji za tu nabídku i za ten nápad, ale co se týče covidu, tak je to vlastně ještě pořád téměř nemožné. Ono to je rozporuplné i v těch Spojených státech, protože tam jsou některé státy, které očkování zamítly, ale pak jsou tam státy, které ho doslova vyžadují a například světové jedničky Novaka Djokoviče, nebo Djokoviče, který se odmítl nechat očkovat, říká, že se nebude očkovat, že má zdravý rozum, tak ten měl hrát na nějakém významném tenisovém turnaji ve Spojených státech, nějakém tom státě a nedostal tam vízum, protože není očkovaný, tak podle tehdy tamnějších pravidel tam nesmí vůbec přilítnout. Takže i v těch Spojených státech je to takové rozpolplné a rozstříštěné, protože jsem zase četl, že se tam dávají dohromady hodně lékaři, kteří bojují za to, aby bylo uznáno, že celý ten covid byl humbuk. No to ano, ale pořád tam evidentně ten páníček, který to organizuje celé nahoře, tak ještě pořád chce, aby se předstíral, že se nic nestalo, že ta vakcína je efektivní, že zabraňuje přenosu infekce a podobně. Takže se pořád jako kdyby hraje nějaká hra, která předstírá, že se nic nestalo a všechno je v pořádku a přitom realita je úplně hrubě odlišná. Je to bohužel pořád, ještě pořád, já si myslím, já nevím, oni už musí, i ti lékaři vidí, že to není možné, prostě mají množství pacientů s divnýma diagnózama, to souvisí s tím, jaký je způsob účinku té vakcíny, že vlastně dojde k
celotělové lipofekci, protože ta nanopartikule tuková, která má v sobě teda tu mRNA, dneska vypadá, že dokonce tam jsou ještě fragmenty plazmidu, což je hrozné, protože to asi způsobuje ty integrační fenomény, které pozorujeme, no tak tyto měchýřky prostě se rozletěly po celém těle, nezůstaly v místě v pichu, což i pan Primula v tom rozhovoru s panem Hostomským prostě zmínil, že to přeci věděli, no ale to znamená, že se vlastně prováděla transfekce, celotělová transfekce, lipofekce lidí, co je jako kdyby se vyráběly transgenní myši. A podle toho, do jakého orgánového systému se to dostalo, tak takovou škodu to nadělalo a takové má klinické příznaky ten dotyčný jedinec. Takže lékaři to vidějí, ti, co už, jako já nevím, to už musí asi vidět úplně každý a ze zahraničí těch zpráv jde hrozně moc. Takže, ale já věřím, že to je jenom otázka času, akorát oni mají jakési noty od někoho a plní ty rozkazy, ne protože by chtěli, ale já se domnívám, že jsou všichni prostě úplně hrubě uplacení, nebo já nevím, jak je drží pod krkem kvůli nějaké informaci, kvůli nějakému kostlivci, kterou mají ve skříni. Já prostě nevím, co tam je, ale normální člověk s čistým svědomím, který nemá kostlivce ve skříni, toto by nemohl v životě dělat, protože to je do nebe volající, to je vlastně, no co, tak. Jasně. To bych se mu opakovala. Mám tady docela zajímavý dotaz. Dobrý večer, paní Peková. Přeji vám k dnešnímu svátku hodně štěstí, zdraví a životní pohody. Prosím vás, existuje nějaká studie o prospěšnosti, pomlčka účinnosti očkování na COVID, kde by bylo zohledněno prodělání nemoci COVID před očkováním? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. PS, sám jsem měl po roce po prodělání nemoci COVID protilátky. No tak klidně jste mohl prodělat třeba nějaký, jako ten Omikron, ten se skoro už jako u normálně imunokomponovaných lidí, ten Omikron neměl skoro žádnou kliniku, takže klidně jste mohl projít Omikronem, aniž byste to věděl a potom se naměřili ty protilátky, takže to asi není jako kdyby tak problematické. No a co se týče nějaké studie, tak to, co je v mainstreamu, tak bohužel s tím se nedá vůbec pracovat. Jako v mainstreamu, když chcete opublikovat práci, že ty vakcíny mohou být škodlivé pro těhotné, což teď vidíme, že vlastně i gynekologové hlásí, gynekologové a porodníci hlásí, že jim vlastně pokleslo množství vlastně gravidit, zvýšilo se jim množství mrtvě narozených dětí, zvýšilo se jim množství novorozeneckých abnormalit anatomických. No tak kdybyste chtěl napsat publikaci, která by zmiňovala nebo jak si sumarizovala toto, co se teď pozoruje pod té vakcinaci, tak to prostě neprojde. Ale když se podíváte do mainstreamové literatury, tak je tam množství článků, které píší, že vlastně očkovat těhotné je blahodárné do třetího trimestru úplně v pohodě. Předtím to by si nikdo nedovolil. Prostě kolem těhotné se chodí jak po vejcích a ne, že by se jim očkovaly nějaké látky, které nebyly vůbec nějak testované. Takže to, co se dá v mainstreamu najít, je jenom vychvalování a oslava těch vakcín a že se to prostě pro děti je to novorozence úžasné, pro těhotné úžasné. A jsou to evidentně samé hlouposti, protože to neodpovídá realitě. Takže ani žádná taková práce, kterou vy zmiňujete, ani nevím, že by existovala a už vůbec ani nevím, zda by si ji dalo věřit. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapela, paní doktorko. Já jsem mým kamarádům už dávno posílala zprávu o těch broucích. Nikoho to nezajímá a ještě mi řekli, že jsem divná a negativní. Raději jedou na 3 dovolené, než investovat do pořádného jídla. A teď otázka. Když neočkovaný dostane transfuzi od očkovaného, jaké to bude mít následky? A je pravda, že neočkovaní nesmí dávat krev? Děkuji za prýma pořad. Vaše věrná posluchačka Milena. No, paní Mileno, mnohokrát děkuji za dotaz. No, co se týče vlastně transfuzí krve očkovaného dárce neočkovanému jedinci, tak já myslím, že teď už vlastně to očkování asi snad neběží. Já jsem viděla nějakou tabulku, jak teď už snad mělo být to páté posilovací cosi, tak tam už byly samé nuly, že tam prostě ti lidi vůbec nechodí, že už teda
našli prostě zbytky rozmluv, už tam nechodí. Takže vlastně pokud by někdo šel darovat krev, tak asi tam už, že by to bylo bezprostředně po té vakcinaci, už asi toho bychom se nebáli. Takže zbytky té vakcíny by tam člověk asi už nečekal, ale to, co by tam mohlo ještě třeba přetrvávat a u těch vakcinovaných asi ano, protože jak jsem říkala, že se jedná o vlastně kompletní transfekci, lipofekci toho těla, tak ty buňky, které byly efektivně zatransfekovány a nezlikvidovalo to ty orgány, tak ty buňky prostě pořád produkují ten S-protein, takže vznikají neustále protilátky proti S-proteinu, takže vlastně ta krev od očkovaného dárce může obsahovat protilátky proti S-proteinu. A ty protilátky, ten S-protein má totiž velké množství epitopů, které jsou velice podobné epitopům nebo rozpoznávacím místům na tkáních lidských, takže se klidně může stát taková varianta, že vlastně krev od očkovaného dárce nesoucí ty protilátky proti S-proteinu, které on pořád tvoří, tak může být takzvaně autoreaktivní proti nějakým tělesným tkáním toho příjemce, takže může mu to udělat prostě nějaký problém. Ale zase mnoho lidí se ptalo na transfuzních stanicích, i novináři se ptali na transfuzních stanicích a vlastně tam je absolutní nekooperace a nikdo nechce vůbec nic říct, dokonce ani jestli jsou ty krve, jestli se ví, jestli ten dárce byl očkován či nebyl. To je jako prostě každý všechno tají, prostě nic neřekne. Já si myslím, že to je soumrak vlastně medicínské komunity, že se k tomu staví pořád takhle, to ani ne bokem, ale úplně zády. Můžu vám potvrdit z vlastní zkušenosti. Já jsem tam volal na transfuzní stanici a měl jsem jednu jedinou otázku, zdali evidují dárce očkované a neočkované a oni mi řekli, že se to nedělá. No. A já jako nerozumím proč, protože to riziko, ten problém, který by případně mohl, jako nikdo neví, je to prostě úplně nová věc, nikdy se to v medicíně nepoužívalo, tady je tisíc neznámých. A když máme ve vědě tisíc neznámých, tak se snažíme maximálně sbírat data, informace, prostě všechno divné, co vyjde, co najdeme, tak prostě okomentujeme, pozorujeme, detailně popisujeme. A tady se všechno ignoruje. Tady i jak pan profesor Primula prostě na začátku nedoporučil pitvat. No a nedoporučení z jeho strany znamenalo, že si to se nikdo neodvážil. Tak to já nevím prostě, co to má být. Takže vlastně člověk zemřel na covid a každý by se hned podíval, co to nová infekce dělá. A nikdo se ani nesměl podívat. Takže vlastně od začátku to bylo podivné. Úplně ano. Celé podivné. Přesně tak. Přesně tak. Další? Dobrý večer, vážení. Obrovské poděkování statečné paní Pekové za informace, které potřebujeme k životnímu optimismu, a dík panu Kapolovi za to, že zve do svého rádia elity našeho národa. Zdraví Chcimírek Michal 62. Tak, děkujeme. Chcimírkovi, ale víte, co je zajímavé, paní doktorko? Oni nás začínají, my, co já teda volám po míru pořád, protože já nemám rád války, kdo by měl, a tak oni nejdřív nás nazvali mírovými štváči, no a pak si vymysleli, že jsme Chcimírkové. No a já jsem si vymyslel, a tady jsem to říkal v rádiu, no tak jestli já jsem Chcimírek, tak ty, kteří chtějí ten konflikt prodlužovat na té Ukrajině, tak jsou Chciválkové. A představte no, si, že už jsem to... Já budu klidně Chcimírek. Jako... Já jsem taky Chcimírek, ano. Ale představte si, že jsem to řekl, a za chvilku se tenhle ten terminus technicus objevil už na internetu. Chci válkové a chci mírkové. No. No. No, prostě mír musí být za každou cenu. Přesně už tak. Jsme tak daleko intelektuálně, intelektově lidstvo, že určitě tady nikdo... To, že to chce vláda, no tak ať jdou, ať si dají pěstí někde, ale oni si nechtějí dávat pěstí, oni chtějí prostě polikvidovat ty lidi a hospodářství, ekonomiky, aby zase mohli budovat a zase ano, budovat všechno i inflaci v tom. No, takže to jim nemůžeme přeci umožnit. Víte, ale co mě nejvíc, paní doktorko, hrozně mrzí, že při té válce umírají lidi, mnohdy nevinní civilové, a já nemám rád, když se umírá zbytečně. Jako kdyby jsme tady neměli tolik civilizačních chorob nebezpečných, cukrovkou počínaje a kardiovaskulárními nemocemi konče, tak ono asi ještě k tomu těmhletěm bičům
přidají rakety a dělostřelecké náboje. Já jsem proti jakékoliv válce, to znamená i proti válce na té Ukrajině. Absolutně. A na Slovensku všichni, co by třeba odpovídali tomu zákonu pro mobilizaci, nebo ne, asi všichni ne, ale velká většina, jakých 40 tisíc mužů, prostě řekla, že do žádné války nepůjde, že je to v rozporu s jejich svědomím a nějakými morálními zásadami. A hotovo. Ano, ano. Ale do války, prostě já nevím, jestli mě tam můžou dotáhnout jako párem volů, nebo pak mě ne, ne, já jsem se o tom bavil. Tělo Bůh, abych střílela, tak budu střílet ne, do ne, vzduchu. Ne, paní doktorko, no. Já jsem se o tom bavil s odborníky a jak na bezpečnost státu, to byl Jan Skalický, tak s vojenským odborníkem Jaroslavem Števcem. U nás to je tak, že u nás je povinnost, braná povinnost ze zákona od 18 do 60 let, a to bez ohledu na pohlaví. A pokud by byla mobilizace a někdo by z důvodu vlastního svědomí nebo náboženského vyznání odmítal vzít do ruky zbraň, tak je podle tohohle zákona, tak je možné ho přeřadit na nevojenskou činnost podporující armádu. To znamená, že by vás třeba mohli poslat pracovat do továrny na munice nebo do kuchyně někde vyvařovat nějakým... Nebo leštidla fety. A nebo leštidla fety, ano, prostě, ano, ano. Ano, je to proti mému svědomí, tak jim půjdu leštidla fety, no, no a co? No, ale nebudu prostě... To je přeci vražda. No jako, ano, je to když vražda. Když budu bránit tuto zemi, no, tak ji budu bránit do roztrhání těla, aby mě někdo ale někam vyslal. No, no tak, přesně tak. Tak jede sám, já mu v tom bránit nebudu. No, já jsem říkal, kdysi ve starověku, tak se dělo i to, že se utkali velitelé armád sami a podle toho ty armády jenom přihlíželi a podle toho se rozhodla bitva, aby nemuselo umírat tolik tisíc lidí. Ano, ale to ještě bylo v době, kdy ten velitel byl v čele té armády. Ano, to bylo v době, kdy bojoval. To je takto nepřekonané. A velitel armády zásadně je někde v teplíčku, prostě někde v zákulisí a jenom tam vysílá. No, to je... Ale já si myslím, že to je všechno prostě... To je jako humbuk. To je humbuk, ano, všechno. Víte, já bych to udělal tak, paní doktorko, jako to bylo v té pohádce Šíleně smutná princezna. Na jedné straně byl vojevůdce, na druhé straně vojevůdce, tak si to rozdejte v bahně sami. No ano, přesně tak. Přesně tak bych to udělala taky. No, to je jenom v rámci toho neustálého strašení lidí. Prostě ano, nemůžou ano. Oni ještě ty lidi pustit. Jak mají uchopený pod krkem, tak je drží. Mojsarsem, opičíma neštovicema, válkou, nebo teďkom H5N1, jako nemůžou pustit, nemůžou povolit. No tak to takhle zkoušej pořád. Zkoušej to pořád. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím i váženou paní dámu. Snad nebude tak zlé, když vidím, co se děje ve Francii, v Holandsku, farmáři vyhráli volby a Evropská unie se snad, modlím se k tomu, rozpadne sama. Přál bych si opravdu konec těchto šílenců, víc než výhru ve sportce. A u nás se furt jede. Ukrajina, cenzor, Rakušan, Jurečka, arrogantní parchant, vůbec nechápu, jak tenhle idiot může vlastnit farmu. Vše jim prochází. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. No, já myslím, že pan Šmahel to asi dobře popsal, že k tomu není asi není co víc, dodat, že jo. Tak já se podíváme na další SMS-ku. Dobrý večer, jemu mě zajímalo, jestli ta samozvaná spanštělá lůza bude taky žrát havěť, píchat do sebe svinstva, chodit pěšky, případně na koloběžce. Přeji vám, paní doktorko, vše dobré a fandím. Díky vám. No, jsem se... Děkuji. No teda Bill Gates určitě teda už sám za sebe takzvaně deklaroval, ale oni vždycky deklarují, tak on deklaroval, že on ne, ani jeho rodina ne. Tak ano, já si myslím, že ani Klaus Schwab nebude jíst šváby. Ano, přesně tak. Tak já to dočtu jenom. Díky vám, paní doktorko, jsem se neočkovala a covid jsem ani nedostala. Sleduju vás i jinde a vždy jste perfektní. Díky, Blanka, té z Brna. Takže děkujeme, paní Blanko. No děkuji, nejsem vždycky perfektní, ale
Tak když to dává smysl, tak jsem ráda. Já Děkuji. jsem vás taky sledoval a byla jste perfektní. A to, tako, to vám nechci mazat med kolem pusy. Mně se to tam líbilo, co jste říkala. Tak děkuji. Tak dobrý večer. Jinak chci moc poděkovat paní Pekové. Nevím, jak vyjádřit vděčnost. Moc děkuji. Prosím, buďte pořád taková. Moc a moc děkuji, paní Soňo, jste úžasná. Píše někdo, kdo se tady nepodepsal. No, tak děkuji a to mě úplně přivádí do rozpaku. Zkusme nějaké témata tady třeba ještě Tak dotáhnout, co jsme uvidíme, dneska teďka máme rozprávali. telefon, tak se třeba bude otázka z telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Velice vás zdravím, pane Kapal. Zdravím i paní Soňu. Přeju k jejímu svátku všechno dobré, hlavně zdraví. Moc jí vážím. A na ní nemám dotaz, ale chtěla jsem se tak nějak prostě zeptat. Moc děkuji za ty vysvětlení, jak ohledně toho chytínu a těch látek, které jsou s tím spojený vlastně v těch organismech těch brouků. Jak se, ale jako jasný, mohli bychom si všechno nějakým způsobem prostě pěstovat, nebo ale přece jenom ty lidi v panelácích jsou úplně z tohohle jako vyňatý. A ty jsou tomu nechaný na pospas v podstatě. A ještě si mám jeden takový úplně bláznivý dotaz, protože jsem zdravotní laborantka a strašně ráda bych se někdy podívala do její laboratoře, protože když povídala o tom, jak vlastně se dá víceméně díky DNA zjistit, co je prostě obsahem. Prostě někdy bych to chtěla vidět, jako to já mám už takový sen, když už jsem ji slyšela úplně poprvé. Ale to je jedno, to je jenom tak úplně na okraj. Jo, A moc určitě vám můžete, zdravím. jsme každý pracovní den jsme tady do 7 do večera, takže určitě se dá zastavit a nějakou rychlou prohlídku. A prostě jsou to stroje, které jsou takové jako neemocionální, ale dělají svoji práci a vůbec je nezajímá, co vy si o tom myslíte. Oni vždycky na vás vychrlí ty data objektivního charakteru a my se potom vlastně už těma datama prohrabujeme. A jinak vlastně ještě k tomu, jakože jak jsou ti lidé v těch městech, no to byl rovněž cíl vlastně těch globalistů, aby bydlení na vesnici bylo považováno za nějaké primitivní a bydlení ve městě prostě za nějaké jako sexy a perfektní, ale bohužel to hrozně zvyšuje fragilitu toho systému, křehkost toho systému. Takže vlastně i ten, kdo bydlí ve městě, je prostě odkázán na nějakou logistiku a infrastrukturu. No, ale pořád vždycky se asi dá nějaký zdroj, prostě jsou farmy, jsou trhy, kde si člověk může nakoupit a nemusí nakupovat nějaké pokoutní prostě večerce a koupit si tam já nevím co. Já si myslím, že trošku se tomu člověk bude muset asi pověnovat, aby si našel dobrý zdroj a spolehlivý zdroj potravin. Nemusí asi to být všechno, ale nějaké prostě ty základní, které hodně jí, tak aby to nebylo, že neví, z čeho to je vyrobené, ale jako ví, kdo to dělá a možná spíš jít po takových menších výrobcích, než někde v Tesku anonymně si koupit něco prostě made in EU. Ano. Tak zajímavý dotaz. Dobrý večer všem. Chtěla bych se zeptat paní doktorky. Prosím, jaké pejsky pěstujete, no chováte, pokud to není tajemstvím. Děkuji, Emma. A tady Otmar se ptal, zdali náhodou tam nefuněl pes při vysílání v té první hodině. Ne, nechala jsem ji venku, ale občas je tady mý. Mám teda rýčbečku Dory a ta se drží, už je 13 let, ale je prostě báječná. A potom mám německou dogu, on se jmenuje Aaron. No a Aaron je takový salámista, on tady prostě vedle mě leží a nenechá se ničem vyprovokovat, tak někdy ho takhle mívám, ale on vydává zvuky, to je náš mluvící pes. Tak možná jste to někdy zaregistroval, to jako Tak, ale dneska tady se mnou nejsou, takže mám teda rýžbečku a německou dogu, kluka. Tak já tady zkusím jestli se mi podaří vzít. Nepodařilo se mi vzít WhatsApp, protože takhle to musím udělat. A teď mu tak. Ježíš Maria, ono se mi to tady ptá, já to chci přijmout. Nejde mi to, nejde mi to. Nějak mi tady, tady se mi to psá tisíckrát to. Tak slyšíme se už? Hezký večer, pane Kapale. Tak se mi to podařilo. Dobrý večer. Takže můžete hovořit.
No, pane Kapole, hezký večer, zdravím paní doktorku a měl bych takovej dotaz na ní. Někde v médiích jsem četl, že v Japonsku vyvinuli nějaký přípravek nebo lék, který dokáže z těla, z organismu odstranit ty srágory, ten spike protein a ten oxid grafenu. Ty si o tom něco neví. Dobře, myslím, poslouchejte v rádiu odpověď, ano? Jo, no obávám se, že to bude, jako rozhodně nikdo nemá žádnou zaručenou metodu. Pokud ty vakcíny obsahovaly oxid grafenu, tak to je dle mého, nebo i jak, já prostě nevím o žádném způsobu, jakým by se to dalo z těla odstranit. Takže nikdo vlastně neví, jak si tady s tím, jako nedá se odvakcinovat ten člověk. Prostě bohužel, pokud se zatransfekoval tou věcí, no tak to v něm zůstává. Takže všechna doporučení jsou hlavně ohledně životního stylu, vitamínů a hlavně jakože psychického rozpoložení. To, co jsem vždycky prosila lidi, aby to hodili za hlavu, že to bylo prostě nějaký rizikový chování, které se teda odehrálo, už nepokračuje, a hodit to takhle prostě dozadu, někam do nějakého šuplíku úplně vzadu hlavy a nerejpat se v tom, protože ta psychická stránka věci je hrozně moc. Takže říci, jsem zdravý, ani ne, že nejsem nemocný, prostě jsem zdravý, a úplně to hodit do kategorie historie a žít prostě normální život, ale ideálně takový jako opravdu zdravější, takže pohybovat se na vzduchu, ten zase prostě odstranit, pokud je to možné, nebo omezit alkohol, cigarety, takový ty věci, které tomu tělu dávají na frak, tak to teďkom vysadit nebo prostě neužívat. No a vitamíny, zelenina, ovoce, takové to běžné a hlavně ta psychika, prostě hodit to za hlavu, že se to stalo, a nehnípat se v tom a nečekat, že se mi něco stane, a nepozorovat se neustále. Ale na druhou stranu zase, ti to jsou po očkování a po těch boostrech, tak teď se objevují takové nepříjemnosti, oni tomu říkají turbonádory, prostě objeví se nádory, které hrozně rychle rostou. Takže nechci tím strašit, chci jenom říct, že je tady nutná určitá prevence, takže kdybyste měli pocit, že vás někde něco bolí dlouhodobě, třeba já nevím, měsíc nebo dva, tak se nesnažte to takzvaně rozchodit, ale skočte si prostě k doktorovi, aby se všechno podchytilo včas, protože vídá se to, je toho bohužel, vídá se to tak, že je to až hodně už vidět, že takovéhle komplikace po tom očkování jsou. Takže nepozorovat se nějak hypochondricky, že každý ráno se vohmatám všude, jestli někde něco nemám, ale kdyby náhodou třeba ten měsíc, nebo já nevím, nějak tak vám nebylo dobře, nebo byste měli nějaké potíže, tak je začít řešit včas, to určitě bych doporučila. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme? Mám nejdřív poděkování paní Pekové, musím se přidat, celá rodina, že nám podala takovou mírnou morální podporu, ať se zase nečervená. Jo, tak to jsem ráda, děkuji. Takže byla přesně vždycky pozitivní. No a měl bych takový dotaz úplně z jiného soudku. Co si myslí o takových starodávných teoriích, nebo je to i vytasené do kamene, tak proč by to měla být teorie, o tom, že člověk vlastně byl zrozen, neboli vytvořen nějakými anunaky, civilizací úplně jinou, a byl poskládán z jiných tvorů, které tady žili, a co si o tom myslí jako genetička, a jestli to vůbec je možné, a co, tak jak, co si o tom myslí. Děkuji vám. Dobře, za pořád, díky. No tak toto je vlastně takový provokativní dotaz. Já jsem úplně člověk otevřený a vlastně teď čím dál víc studuju, jako kdyby tu non-mainstreamovou literaturu, tak tam se objevují věci, které jako předtím já jsem o tom ani nepřemýšlela, prostě ani mě to nenapadlo. Takže chcela jistě bych asi teda podepsala, že ta Darwinova teorie, že jsme se vyvinuli tady z nějaké RNA nebo nějaké primordiální sloučeniny v oceánu a vyskočili jsme na břeh úplně nějakou náhodou a prostě přes nějaké stromy z nás vznikl, nebo z té měňavky, která se tam vyplazila na břeh, tak vznikla člověk, tak to bych si dovolila tady tu teorii úplně zahodit, že není pravdivá.
Darwinova teorie určitě je funkční v takovém malém měřítku, třeba když vznikají nějaké rezistentní kmeny bakterií nebo tak, tak tam běží samozřejmě ta evoluce, nebo když přestávají fungovat chemoterapeutika, protože ta buňka vytvoří proti tomu nějaký obranný systém, tak to je ta evoluce v malém, kde ta Darwinova teorie funguje, ale zcela jistě já jsem dneska už zastáncem té provokativnější teorie, že jsme se tady objevili, zcela jistě ne, že jsme vylezli jako mňavka z moře, ale nějakým jiným způsobem a zásahem, a v podstatě to i souvisí s tím, já jsem, možná jste zaregistroval, jsem dost mluvila o poslední teorii Stephena Hawkinga, o tom, že se rozhodl teda, že bude, že mezi lidi, mezi obyčejnou populaci pustí tu informaci o tom, že vesmír vypadá, že je designován, že je možná ve tvaru hologramu, a pokud by byl, protože všechny ty jejich výpočty jim to ukazují, tak je prostě to, podle jeho posledních, kdyby to, s čím odešel z tohoto světa za stvořitelem, tak bylo, že spochybnil velký třesk, a vypadá to, že to nebyl žádný třesk jako škrtnutí sirku, ale to bylo tam, že se tam nedá ani podívat, to je prostě v nějaké kvantové mlze zcela jaksi rozptýleno tady ta informace, jak vypadal počátek toho vesmíru, vypadá, že ani čas neexistoval předtím, takže vlastně mnoho věcí zcela převrátil. No takže já, a pokud by ten vesmír byl designováno, tak znamená, že ho někdo musel, pokud by byl jako hologram, no tak, nebo v něčem podobném v tomto smyslu, no tak ho musel někdo designovat a někdo musel vytvořit. No, takže tady on vlastně jasně ukázal prstem, že z největší pravděpodobností byl tady nějaký stvořitel, který vlastně ten vesmír vytvořil. No a potom si Stephen Hawking v klidu umřel a nechal nám tady tu zprávu, abychom se s tím poprali, ale to je zpráva překrásná. A já jsem to vlastně, mě to hrozně potěšilo, protože toto je zpráva, která se dá lidem dál posunout, že se nemusíme tady zase nořit do nějakých náboženství a podobně, protože to všechno každý má po ruce a může si to, může se s tím stotožnit a řada lidí se s tím stejně nestotožnila, ale tato vlastně jako hrubá materialistická představa o tom, že vesmír je hologram, jak to řekl Stephen Hawking, který byl určitě, a řada dalších vědců, jako třeba Leonard Susskind, to byl takový velký propagátor tady této myšlenky, no tak to už jako lidem dneska v dnešní době je celkem jakože stravitelné a vlastně jim to udělá takový ten, co to říká, aha, to je zajímavé, a začnou o tom přemýšlet. No a to už se souvisí s tím, že jsme teda určitě nevylezli jako mňavky z moře nebo z oceánu, ale náš zdroj, původ byl nějaký úplně jiný, i ty časové okolnosti, i vlastně genealogická data ukazují prostě nějaké jiné věci, než prostě pro naši civilizaci, než nějaké prostě co miliony, miliardy let hloubce. Takže já si myslím, já nevím, jestli to byly Anunnaki, anebo jsme prostě poskládaný z nějakých různých genetických částí, ale já jsem vlastně, jak žiju s tím, já jsem o tom přesvědčená, že jsme se tady objevili už jako hotoví, jak jsme, a dostali jsme šanci žít tady prostě na této planetě a vyvíjet to nějakým směrem, ideálně směrem k dobrému. Takže asi tolik, nevím, kdo je, v jakém, z čeho se skládáme, jestli jsou tady nějaké jiné, nebo byly předtím hrozně moc dávno nějaké jiné entity, že jestli tu planetu obýval. Já nevím, to jsou všechno takové jako věci v prahluboké historii, ale je hrozně moc různých pověstí z doby Májů, Inků a ze sumerské doby, z egyptské doby, a to určitě se ti lidi nevymysleli, jako jak by je to mohlo vůbec i napadnout, protože vždycky ta invence je taková, člověka kam sahá jeho invence, takže si nevymyslí něco, co je úplně za hranou jeho invence. Takže ty věci, o kterých oni mluvili, no tak dneska vidíme, že prostě jsou, a skláníme se nad těma informacemi, které oni měli. Takže evidentně tady prostě nějaké zásahy ze zhora byly a my jsme toho, dle mého, já prostě jako v tom jsem, se o tom jsem vlastně přesvědčená, že jsme výsledkem jako něčího tvůrčího činění a že to bylo velice blahodárné činění. Tak to by bylo na další debatu, tak jdeme radši na otázku dalším. Dobrý večer, paní Peková, jsem hemofilik. A během pandemie jsem odmítl očkování a byl jsem odmítnut na operaci, byla to extrakce všech zubů. Co mám dělat a kam se obrátit, aby mi bylo vyhověno bez omezení? Děkuji a přeji hodně úspěchu. Ptá se Martin z Havířova. No, pane Martine, teda děkuji za dotaz. Já si myslím, že už teď to nikoho nezajímá, jestli jste nebo nejste očkovaný. Dobře jste udělal, že jste nebyl, protože by vám to skutečně mohlo zhoršit zdravotní stav.
No a teď už je to, mám za to zcela bez omezení, že se už nikoho neptá, nikdo, jestli byl nebo nebyl očkovaný nebo tak, takže normálně teď se přihlašte na ty zákroky, které potřebujete absolvovat a mělo by to být v pořádku. Tak A bez omezení. další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Tady Martin z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat, jak se řekne latinsky Pavel? Pavel Paulus. Paulus, No vidíte, no a může to být i generál. ano, může to být i generál, Může to ale být generál, tenhle ten se generalisimus nevzdal. Paulus, ale mě jako je divný, že to ještě nikdy nikoho nenapadlo teda za tu dobu. No Nenapadlo, tak máte jako pravdu. to byl takový jako for. Tak promiňte, jinak teda přeju teda paní Soně všechno nejlepší k meninám. A Děkuji. hlavně hodně zdraví a hodně výdrže. Jo, A vám jasně. taky, Pane pane Martine, Kapal. děkuji. Jo, díky. Taky, nashledanou. Naschledanou. Nashledanou. Dobré přirovnání, paní doktorko, velmi dobré. Mně to nenapadlo. Podívat se, jak se řekne latinsky Pavel. Takže jdeme dál na otázky. Tak momentiček. Dobrý večer, paní Peková. Promiňte, že vracím s otázkou o prospěchu očkování, protože si jako laik myslím, že lidé, kteří byli po prodělání nemoci očekávaní, zvedli účinnost očkování, klidně mohli být očkováni se stejným účinkem proti nemoci placebem. Prosím, co si o tom myslíte? Tomáš z Vysočiny se ptá. No, tak určitě ty vakcíny je o tom už jako v podstatě hned téměř od začátku Ano. bylo zřejmé, že ty vakcíny jsou velice heterogenní, to znamená různorodé, že se liší ve složení. S tím souvisí i ten, jak jsem říkala, od března začal ten proces Ventavia versus Pfizer, kde Ventavia teda žalovala Pfizer z toho, že opravdu velice jako neprofesionálním způsobem komponovali ty vakcíny, nikdo nevěděl, co se do toho dává, kdo do toho vstupuje, do toho zasahuje a podobně. Takže ty vakcíny byly heterogenní a dokonce jsou indicie k tomu, že ty první dávky, které vlastně lidé dostávali a dostával to hlavně zdravotnický personál tady třeba v této zemi, tak velmi pravděpodobně se jednalo pouze o placebo, protože vím z velice dobrého zdroje, kterému naprosto důvěřuji z jedné nemocnice, že vlastně při měření protilátek tamního personálu po očkování nebyly naměřeny žádné protilátky. To znamená, že tam nemohla být ta účinná látka, takže ze začátku se používalo to placebo asi, aby teda určitě s jistotou kvůli tomu, aby se nikomu nic špatného nepřihodilo, nedej Bůh, aby zemřel prostě na té jehle nebo bezprostředně po té vakcinaci, protože to by potom porušilo a přerušilo ten plán, že se má navakcinovat ideálně každý a pětkrát. Takže ze začátku to byly placebo a vlastně pan doktor Rainer Filmy, kterého jsem zmiňovala, vlastně on vedl tu velkou porotu, tak jednou velice trefně poznamenal, že ano, vypadá to, že to je tak, že dostanete těch boostrů tolik, až vás dostanou. A to si myslím, že je ono, že po první dávce nic, po druhé třeba nic a po třetí už není mezi náma. Ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý den. Povídejte, povídejte, jste ve vysílání. Dobrý den, všechno nejlepší k svátku. Přeju Děkuji. teda oběma a děkuji za vaši práci. Já se mluvím hrozně rychle, abych to stihla, abych nezdržovala ostatní. Moje maminka teda byla ve Vinohradské nemocnici, moje sestra ji nechala očkovat, má dvě očkování. A musím říct, že teda má asi 15 vážných onemocnění. Začalo to uchem, bolestma šílenýma. To má už asi, to řešíme 2 roky. A pak přišlo v září, tohle září, akutní selhání ledvin. 4 dny mi říkali, že umře, pak teda se z toho dostala a v té době jedna těžká nemoc za druhou. Takže jsem z toho přetížená už i já. Slyšíme se? No, hrozně špatně. Jo. Je to tady. Ale mám vypnutý rádio. No, takže vlastně chodíme od září opravdu 3x až 5x do různých, do IKEMu, do Tomajerky, od září, kromě víkendů, takhle jo. A teď to teda,
jí operovali to ucho, protože zjistili, že tam teda má nádor. Že tam má nádor. A nemohli ho vyndat celý, protože by operaci nepřežila, mamince 79. Neříkala jsem své jméno kvůli právě diagnoze mé maminky. A nebudu je ani vyjmenovávat, ale není to dobrý. A takže jsem se chtěla zeptat vlastně, že jak jste říkala, že ty nádory velmi rychle rostou, tak on vlastně řekl, že za ten měsíc, protože je takhle těžce nemocná, tak než jsme všechny měli jako hodně víc předoperačních vyšetření, tak říkal, že hodně narostl. Takže nevím, kam to má všude prorostlý, dozvím se to 31. v pátek. Tak jenom jsem to chtěla potvrdit a její přítel teda umřel v květnu doma. Dokonce ho poslali z nemocnice domů na večer, napsali mu, když se mu přihorší vykřičník, ať se ozve, umřel nám doma po několika hodinách, vůbec ho neošetřili. Mm-hmm. Jo, tak to jenom k tomu. Tak jo. Díky, musíte skončit, protože jste moc dlouhá, je tady hodně lidí, tak aby paní doktorka měla čas odpovědět. Chtěla se zeptat, já nejsem naočkovaná, tak jestli vlastně, protože neustále pracuju s mámou, tak jestli jako se to teda přináší, nebo se to nepřináší. Dobře. Určitě nelze vyloučit variantu, že těsně jako bezprostředně po tom očkování může ten očkovaný něco vylučovat. Jak to v něm jako vlastně masivně koluje v tu chvíli, tak třeba já nevím, možná několik dní bezprostředně po tom očkování, tak může něco vydechovat, nějaké nanopartikule. Když je to tak dlouho, tak už celá jistě ne. Ale znovu bych se vrátila k tomu, jak jsme dneska začínali ten pořad. Prostě nutné je o tom neustále mluvit, musí se trvat na tom, aby to lékař uznal, že je to velmi pravděpodobně spojeno s tou vakcínou, pořád naléhat a nepřestávat. A toto jsou ty věci, které musíme ještě sbírat, třeba rok, možná rok a půl, než budeme směr doufat, že by se situace změnila a že tyto všechny věci prostě se budou dát vytáhnout na světlo boží, položit na stůl a říct, a tady to je, ale musíme ta data mít. Tak tady mám ještě ctíme nějaký dotaz. Dobrý večer, Vladimíre, i paní doktorko. Díky moc za zajímavé informace i díky tatínkovi paní doktorky, který vyzkoumal kvalitu brouků pro nás organismus. Prosím, můžete ještě zopakovat ještě vedle peroxidu vodíku tu druhou úžasnou látku? Díky za odpověď, dobré Marie. Asi ten dopal, že jo? Ano, dopal, to je 3.4 dihydroxyfenylacetaldehyd. Je to vlastně na benzenovém jádře, jsou vlastně dvě OH skupiny, potom je to prodlouženo takovým půstkem a no, já teď asi nenajdu rychle ten vzorec, ale je to prostě 3-4 dihydroxyfenylacetaldehyd. Takhle pro paní Marie asi, já ji taky zdravím tímto, tak asi ta látka, ten dopal. Ano, to je ten dopal. Ano, dopal ano. Je 3-4 dihydroxyfenyl acetaldehyd. Tak a ještě mám jeden telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer vám obom. Děkuji za krásnou. A prosím, prosím o stručnost, už nás honí čas. Budu strašně stručný. Jméno Stanislav Lem asi znáte. Je to poskytovatel. Známe. A Sex Wars taky znáte? Jeho jedno z posledních děl, nebo možná úplný? Znám. Znáte? Ano. Takže jeden z úkolů, který nastavuje pro lidstvo v tomto století, je depopulace. Ano. A jenom podotýkám, že Stanislav Lem to psal v 50. letech. Ne, tuto Sex Wars bylo někdy na přelomu. To bylo 90. let. Takže já vím, že psal už hodně dlouho. Dobře. Jako rozhodně bych doporučoval všem si dobře přečíst. Stanislav Lem, Sex Wars. Příjemný večer, děkuju. Děkuju, naschledanou. Tak, ono o té depopulaci, paní doktorko, psali už z americké alternativní weby před 15 lety. Jo, to už vlastně i ten římský klub, ano. Prastarý, ano, ten ano. Už vlastně propagoval i tady ty myšlenky, to není žádná novinka, ano. Přesně pouze tak. Teď zrychlili, zintenzivnili a chtějí to dotáhnout. Víte, my dostáváme teďka do té poslední fáze, ono to bylo dlouhodobé, a my se dostáváme do té poslední závěrečné fáze, kde už se taky počítali s tím, že ta depopulace země bude pandémiemi a různými vyvolanými přírodními katastrofami. Jo, takže
my se dostáváme už do toho, kdy už to spustili na plný pecky, abych tak řekl. A my musíme dělat všechno pro to. A ještě nás nedostali. A ještě nás nedostali a já věřím, že lidstvo nedostanou. A jak říkal Jurko Janošík, ke ctě si má upěkli, tak si má i věctě. Ano, ano. Paní doktorko, protože máme 9. hodinu, tak já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělala čas, je to vždycky velmi příjemný a poučný. No a za nějaký čas zase, až se něco vyskytne, hlavně jak se bude vyvíjet teďka ta prase, ta ptačí chřípka a jak nás budou tady zase blbnout, tak bych si dovolil vám zavolat a popovídat si znova. Jasně, pane kapel, moc krát děkuji za pozvání, zase potěšení na mé straně, to je vždy báječné. Moc krát děkuji posluchačům, že nás poslouchali a jdeme dál a hlavně žádné iracionální strachy, to vůbec není na místě, absolutně ne. Tak opatrujte se a dobrou noc všem a ještě jednou děkuji. Já taky děkuji a dobrou noc. A ještě všechno nejlepší na závěr ještě k tomu dnešnímu svátku, který za 3 hodiny skončí. Jo, moc krát děkuji. Děkuji ještě jednou. Tak jo, dobrou. Vážení přátelé, to byla paní doktorka Soňa Peková. Zítra od 19. hodiny, pokud se nepletu, tak by tady měl být, já vám to hned řeknu přesně, podívám se, tak by tady měl být zítra od 19. hodiny válečný zpravodaj Milan Zadělák s dalšími informacemi. Tak uvidíme, kde se všude potýkal. Tak to je ode mne pro dnešek taky všechno. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc. No a teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a věřím, že se vám i další pořady dnešního večera budou líbit. Ode mne je to všechno. Dobrou noc.